nasadím se žádný ti. No přijde mi to dobře vymyšlený, když tomu... No ty jo, zdrhajím, tak asi nic, no ty jo. Hele, já bych říkala, že máte nějaké kamery a fotky. Marty, v Horvatsku, že tam spadne. To nemá šanci, ty jo. To je. Asi se mu líbí ten mobil. Hlavně ho nevyplák. Ale já se zjistím, že mobil nedělá srandu. Hej, cože? Filip se ho bojí už. Tyjo, to není možný. Dobrej senátor. Beho, to bude datelová noc. Maskot. Hej, ale maskot filmový noci, to by bylo, to jo, no. Bylo super krutý. Hej, tyjo. Já nechci nějaký dropky, já chci celý rohlík frajere, to jsem. Hej, cože? To snad není možný, ne? Hele, hele, hele. A Filip má po svačině, čověče. Hej, to je borec. Hej, Filipe, teď si stále nabih, teď to řekne frajeru, na takový už tady máš 20. To ti jeden rohlík stačit nebude. Pokoštoval. Už abys si šel nakupovat. Jo, Jakube, na to, že mi nevidíme. Jo, tohle fotit nepotřebujeme. A k tobě nejde. Ale Kuba se mu prostě nelíbí asi, tyjo. To ne. Radši trávu, tyjo, než Kubu. Tak tohle, to ale, to tričko. Stejská si po Filipovi, tak to zase ne. Ale už to, no ne, už to dojet, si se přídavek. Ale vyhýbá se k tomu, ale už cože? Jde po Filipo. A a ty tam Kuba zahučí, ty jo. Jo, stáno. A ty tam z toho okna najednou začne líst taková armáda bobrů. Neházej mu to do té vody, víš, jak je to špinavý. No kdyby, když jsou tam bobři, tak ty je to asi čistý, ne? No jasně. No! To ne, to jsou dementi. Vy přeskočte to! Tím rohlíkem na hlíce. To. No hele, jak to nemáš salám, tak nic, Filipe. To ti mu prostě bude obržovat z ruky. Hej, Honza jde na ně, tyjo. Hele, hele, dej mu. On má vysílení. Hej, cože? Jak se Filip snaží? Veřejně i potají. Hej, tyjo, teď Honzu kousne a... Honzu, musíš pomalu, to nemůžu. Pomalu! Bez dvojsmyslu. Tohle jste ještě nezažila tady s žádnou skupinou, že ne? Ale z toho se nezažila. Hele, Filip je jako docela nebezpečný. Filip si úplně o to říká, aby tady někdo se žil. Jako... Hej, jo. Kuba, musí se hejbat pomalu. Ty jo, cože? Dělej, ber ho, ber ho. Jak se ho chudák lek, ty jo.
Další, to byl ten. Tam bylo ty hlášky o tom jemně, tak já se zbobre. Osm, tamhle ještě vzadu. Nebojí se ty demence. Jaký poznatky, ty jo. Jak se předvolební i bobři mi ženou z ruky, jo. To je pravda, hej Filipe. Až jdeš kandidát na prezidenta, tak to budeš mít, že ti bobři ženou z ruky. Tome, skyč tam, do plavek a šup. No, bez plavek spíš, ty jo. Ať mají poslední. Protože jsi moc velký korbík na ně. Ale teď jde schodit, počkej, teď tě obejde. Ale je můj dobrý, je to. Hele, hele, rafinovaně, jde na to rafinovaně. Terko, vyndej mi z tašky, mám tam svačinu. A počkej, natáčím, tak moc. A tak to vypadá. Honza, pojď se, mám svačinu. Ne, prosím vás, odcházíme a do. Ne. Za půl hodiny to jede. Kubo, já jsem se fakt s tím gulášem dělal srandu. Kuba si ho strčí pod bundu. Kuba mu koupí lístek. Ale pro mě studentské a tady pro mě dětské. Zvířecí, jestli máte. Honza to tam kazí! Já se umřu. Já se umřu. A ti to zapala, dej mu to. Ale mají naházeno něco barevného, až to je mrkně. Nemá tebe. Ty si ji mě dohlítila na zadu. Jak tam všichni sedí a lověj, tyjo. No, to lovení bobru. Bez dvojsmyslu. Oči vidí jeho lusku. Pečivo chutná všem. A Kuba loví na pytlík. To by byla sranda, no. To by byly další tři bobři, tyjo. Ale fakt, oni se všichni koukají na ty bobry, kdo jsme. Fej tak lídek. Když tak to doběhne. Jo, fakt, kvůli to, já chci vysvět, ale... No jasně. Kubo, chyť ho! Ty vole. Ale jo, hryzne. Zimě, nejsem pro žádné na schvál. Ne, Filip se otočil. Já už nikdy nevydržel, už jsem to taky. A on zase za... Ale zůstáváte. Takže mám za vás odpověď. Jak na Kubu koukat, jo. A ty tam půjdou oba, ty jo. A Filip pořád loví, ty jo. Dej tam ty rohlíky a pojďte, ale vám někdo viděl, jak se utopí hampo. Oni by ho bobři vylovili. To já nevím proč, ale seš. Pojďte už nahoru, sakra.
Jenom jsem měla, bych tam lezla tak. Zmíněte bomby. Ukrát mi ho bomby. Pak se mají vysoké rychlá brata. To jsme dělali v Terezíně. Koupali jsme po pravda. Vláží, dneska to nevíte, že něco nekromne. Myslíte, že to řeknete jenom paní Davidu.